Takže čau, vítejte zpátky na Podítku, kde se dneska podíváme na život a dílo prozaika Vladislava Vančury. Tentokrát se opět nebudeme věnovat jednomu konkrétnímu jeho dílu, ale probereme si celkově jeho život. Uděláme to tak, že pokud vás Vančura zaujme, tak nám napíšete do komentářů, které jeho dílo máme vzít podrobně a my se k němu vrátíme v nějakém z příštích videí. Takže Vladislav Vančura, samozřejmě toho máme spojeného především s tím meziválečným obdobím. Nechci dělat nějaké unáhlené soudy, ale myslím, že to byl největší český meziválečný prozaik, kterému se rovná asi jenom Jan Čep. A myslím, že alespoň po formální stránce za ním o něco málo zaostává dokonce i Karel Čapek. Ještě taky připomenu, že pro tenhle díl by bylo dobré, kdybyste se podívali nejdřív na díly o avantgardě a o proletářském umění a o poetismu. Takže Vančura se narodil už v roce 1891, ale přesto vstoupil do literatury až skoro ve svých 30 letech, v roce 1920. A to bylo zapříčeněno několika různými důvody, ale především tím, že on maturoval až ve svých 24 letech. Oficiálně z kázeňských důvodů, on propadnul, nedokončil školu, dokončoval až později, ale těmi kázeňskými důvody nemůžeme rozumět to, že by chodil za školu nebo mlátil spolužáky, ale on už jako mladý muž se vyjadřoval proti Rakousko-Uhersku a prosazoval nějaké ty socialistické ideje. A na střední vedl nějaký neoficiální, ilegální debatní kroužek. Nicméně nakonec se mu podařilo v těch 24 letech odmaturovat. Opět zkoušel se dostat na akademii, tam dostal dokonce doporučení od malíře Mikuláše Alše, ale přijat nebyl. Pokusil se taky studovat práva, nebavilo ho to, brzo skončil, tak nakonec se rozhodl pro lékařskou fakultu, kterou až potom v roce 1921 ve svých 30 letech dokončil. A přestože byl samozřejmě i profesionální umělec, tak vzal si svoji kolegyni ze studií a společně se otevřeli v Praze lékařskou praxi, kterou až do své smrti provozoval. Na druhou stranu k tomu se váže taková vtipná historka, že Vančura byl přece jenom především umělec a jeho manželka, lékařka, byla velice uznávaná autorita. Vančurův přítel, katolický spisovatel Bedřich Fučík, vzpomínal ve svých pamětech 14. zastavení, že jednou nedaleko od vily Vančurových měl někdo nějakou nehodu nebo snad dostal nějaký záchvat a někdo přiběhl k Vančurům domů, zazvonil, otevřel lékař Vladislav Vančura a ten kolem jdoucí mu řekl, ať rychle zavolá paní Vančurovou, že se stala nějaká nehoda. Takže přece jenom Vančura byl především umělec. A až potom lékař. Podobně jako řada jiných lidí z jeho generace se nezabývala zdaleka jenom literaturou. Byl to dramatik, zabýval se výtvarným uměním, nejenom, že by maloval, ale psal i odborné studie o výtvarném umění a kritiky. A taky byl filmař. Byl to i režisér a scénárista. Natočil několik filmů, které byly aspoň tenkrát v tom meziválečném období relativně úspěšné. Nicméně na Podítku se věnujeme především literárním dílům, takže my si probereme Vladislava Vančuru především jako spisovatele. Takže jak jsem říkal, na literární scénu vstoupil v roce 1920 spolu se svými mladšími přáteli Taigem, Seifertem, Nezvalem a jinými. A patřil zakládajícím členům Devěcilu a dokonce byl i jeho prvním předsedou. Nicméně téhle role se rychle zbavil. Jednak proto, že si myslím osobně, že on nebyl žádný velký organizátor a netěšilo ho někomu říkat, co má dělat. Ale především proto, že tuhle vůdčí roli v rámci Devěcilu přebral teoretik Karel Taige, který se naopak vyžíval v tom, že psal různé programy a statě a podobné záležitosti. A Vladislav Vančura ve 20. letech byl samozřejmě součástí avantgardního Devěcilu a na vývoji jeho díla můžeme sledovat vlastně i vývoj té české historické avantgardy. První jeho skutečně významné dílo z roku 1924 se jmenuje Pekař Jan Marhoul. A jak víte, tak rok 1924 byl rokem, kdy už dozníval v rámci avantgardy to období proletářského umění a nastupoval pomalu poetismus. A v Janu Marhoulovi vrcholí všechny ty motivy, které jsou typické pro proletářské umění. To je ten hlavní hrdina, pekař, naplňuje všechny ty zásady toho komunistického ideálu. Jak výhodný, má sociální cítění, rozdává chudým jídlo nebo aspoň dává na dluh. Jenže když potom sám se dostane do problému, tak jemu už nikdo nepomůže. Takže pekař zkrachuje a nedlouho na to zemře. Tak jako pekař Jan Marhoul celkem přesně vystihuje ideály proletářského umění, i když ho samozřejmě v mnoha ohledech překračuje, tak druhé velice významné Vančurovo dílo je z roku 1926 a to je to notoricky známé Rozmarné léto. Že o tom jste slyšeli všichni a Rozmarné léto opět velice přesně vystihuje poetiku toho českého poetismu avantgardního.
A zároveň už tady začíná projevovat to, co Vančuru odlišovalo od řady jiných spisovatelů a co z něj udělalo vlastně výjimečnou postavu v rámci dějin české literatury. A sice jeho styl, způsob, jakým psal a jazyk, který používal. Protože Vančura, na rozdíl třeba od Čapka, on nepotřeboval žádnou velkou epiku, žádný velký příběh. On si vystačil s nějakou vyloženě banální zápletkou, ale to, co ho činilo jedinečným, byl právě jazyk, kterým psal. Ostatně všichni asi znáte ten stokrát citovaný a stokrát plzněný citát z Rozmarného léta, že je tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Takže čím je vlastně Vančurův styl tak jedinečný? Opět tady se trošku vrátíme ke Kunderovi, který v knize Umění románu se věnuje právě vlastně stylu, kterým psal Vladislav Vančura. A Kundera pojmenovává to, že Vančura vlastně kombinoval dvě věci. On kombinoval ten patetický, archaický jazyk z té staré češtiny, barokní doby nebo ještě starší doby, humanitní doby, kdy vznikala Bible Kralická, ale kombinuje ho s tou moderní avantgardní poetikou. Jo, můžeme si vzít ten citát, který jsem zmiňoval, a rozebrat si ho po jazykové stránce. Cituju. Tento způsob léta, děl v posled, odvracuje se od přístroje Celziova, zdá se mi poněkud nešťastným. Jo. Takže my tady máme sloveso děl, jo, což znělo archaicky už za první republiky. Místo toho normálního nepříznakového řekl. Jo. Máme tady transgresiv, že odvracuje se. Jo, přechodníky se v češtině vlastně nikdy neujeli. Jo. Víte sami, že se sice možná ještě dneska někdo přechodníky učíte, ale že už málo kdo je umí používat a skoro nikdo je nepoužívá. A stejně tak odvracuje se od přístroje Celziova. Jednak přístroj Celziov, že nemusel používat metaforu, mohl říct prostě jenom teploměr. A zároveň on tam obrací slovo sled. Opět tohle je typické pro tu starou barokní nebo humanistickou češtinu. Nebo takhle mluví Poláci, ale ne Češi. My bychom neřekli přístroj Celziov, ale Celziov přístroje. Takže on má tenhle svůj velice specifický jazyk, ale kombinuje ho s těmi motivy typickými pro modernistickou avantgardu. Jo, protože třeba to Rozmarné léto, tam máte úplně všechny prvky typické pro poetismus. Nebo ne úplně všechny, ale některé z nich. Že jedna z postav je nějaký ten potulný kouzelník, který žije v Maringotce. To je naprosto typický poetistický motiv. Tedy s tím, že Vančura ve 20. letech byl jednou z předních postav české avantgardy, souvisí i to, že byl samozřejmě celou dobu velice aktivním a věrným komunistou. Ale podobně jako 6 dalších spisovatelů, on v roce 1929 podepsal ten takzvaný manifest 7, který se vymezoval proti tomu, že v české komunistické straně získal moc Gottwald a ta strana se radikalizovala a přiklonila se ke Stalinovi. A v následku tohle dopisu vlastně protestního byl Vančura spolu s dalšími spisovateli z komunistické strany vyloučen. Ale to neznamenalo, že by někdy opustil ty komunistické ideály nebo socialistické. Jo, on až do smrti se tak nějak aktivně podílel na komunistickém kulturním životě. A i za války byl součástí vlastně toho levicového odboje. Tak když už se přesuneme do 30. let, u Rozmarného léta jsem řekl, že Vančura nepotřeboval žádné velké příběhy, že mu stačila banální zápletka. V roce 1932, tuším, napsal další své významné dílo, 1931, a sice historický román Markéta Lazarova. No a tady sice ne, že by ten děj byl důležitější než jazyk, kterým píše, ale přece jenom už se dostává Vančura do nové polohy, a sice do polohy historického románu. Konkrétně odehrává se to v hlubokém středověku, někde ve 13. nebo 12. snad i století. A co nám tady Vančura předvádí? Takovou vlastně až archetypální zápletku, vlastně o sporu dvou nějakých loupežnických rodin. No, a zároveň nám další archetypální zápletkou je i to, že nám představuje vlastně lásku, zakázanou lásku, nebo částečně zakázanou lásku mezi dívkou a mužem, kteří náleží do těch dvou nepřátelných rodů. Určitě zatím cítíte nějaké to téma ve stylu Romea a Julie. A k tomuhle všemu ještě přidává velice romantické téma, náleží do období romantismu. Jo, totiž téma vlastně marného a tragického vzdoru těch malých loupežnických rodů a vzdoru vůči královskému vojsku. Že vzdoru, který nemůže nikdy dopadnout dobře. A tady bych měl taky zmínit, že stejně jako Rozmarné léto, tak i Markéta Lazarová byla sfilmovaná ve druhé polovině 60. let režisérem Františkem Vláčilem v rámci té slavné české filmové druhé vlny. A nejsem odborník na film, ale pokud vím, tak Markéta Lazarová Vláčilová obecně patří k nejuznávanějším českým dílům všech dob.
Sice nezískal Oscara, ale v různých anketách ho různí literární vědci nebo teoretici zmiňují jako nejvýznamnější dílo české kinematografie. No a blížíme se k roku 1939, kdy Vančura začal psát další významné velice dílo, obrazy z dějin národa českého, což byly vlastně umělecky stvárněné epizody z dějin českého národa. Tohle dílo mělo mít původně 6 epizod, 6 knih, ale Vančura stihl vydat už jenom 2. Za druhé světové války Vančura byl celkem důležitou osobností v takzvaném revolučním výboru inteligence, což byla odbojářská skupina, levicová odbojová skupina, protinacistická. Kromě toho Vančura měl natočit pro nacisty nějaký propagandistický film, ale on to odmítnul udělat a taky odmítnul Goebbelsovo pozvání do Německa. Samozřejmě ho neodmítnul, takže by řekl Goebbels, se nepřijedu, protože nemám rád fašisty, ale nebo nacisty. Manželka mu napsala potvrzení, že je nemocný, ale samozřejmě to bylo naprosto očividné, že když mu manželka napsala potvrzení, tak to znamená, že on tam nechce jet. A vzhledem k tomu, že při zátahu gestapa na Julia Fučíka došlo k zatčení jednoho muže, který bohužel začal ve strachu o vlastní život zmiňovat jména, tak mezi těmi jmény činnými v odboji zmínil i jméno Vančurovo. On Vančura sice nebyl jako nějaký velký odbojář, který nějak bojoval, spíš se účastnil nějaké organizační činnosti, ale přesto tenhle ten jeden zrádce Vančurovo jméno zmínil a Vančura byl zatčen. Paradoxí na tom je, že se dochoval zápis z toho výslechu gestapa a ten člověk, kterého vyslýchali, řekl nějaký Vančura, prý spisovatel, že on evidentně ani nevěděl, o kom je řeč. A vzhledem k tomu, že k Vančurově zatčení došlo ve stejné době jako k atentátu na Heydricha, tak je asi jasné, k čemu to nakonec vedlo. Na to, co se stalo 1. června roku 1942, vzpomínala ve svých vzpomínkách řada Vančurových přátel, ať už teoretik Jan Lukařovský nebo už zmiňovaný katolický kritik Bedřich Fučík, ale podle mě nejsugestivněji to shrnul ve svých pamětech všechny krásy světa básník Jaroslav Seifert. Cituju. Až příliš dobře vzpomínám se na ten večer. Vladislav Vančura byl již několik týdnů zatčen a týran gestapem. Seděli jsme rozechvěni o rozhlasové přijímače, abychom vyslechli zprávy o nových opatřeních nacistů a o vraždách, které slibovali. Mezi prvními jmény popravených ozvalo se jméno Vančurovo. Vstali jsme jako vymrštění hrůzu ze svých židlí a bez dechu jsme strnuli. Vladislav Vančura. V tom jméně byla zasažena celá naše generace. Byl v něm osud nás všech. V tom jméně byla krvavě zraněna celá naše země. Konec citace. A tak to skutečně bylo. Jak jsem zmiňoval, Vančura nebyl žádný extrémně aktivní odbojář, ale Hitler a jeho pohunci se rozhodli, že je na čase, aby zasadili ránu i té české inteligenci, aby ukázali obyčejným lidem, že v bezpečí nemůže být vůbec nikdo, dokonce ani nikdo tak slavný a uznávaný, jako byl básník, spisovatel Vladislav Vančura. Takže skončili jsme Seifertem a budeme pokračovat Seifertem a příště se podíváme konečně už na život a dílo básníka Jaroslava Seiferta. A pokud tedy budete chtít, napíšete si do komentářů, uděláme rozbor i některého Vančurova díla, třeba Rozmarného léta, Markéty Lazarové nebo čehokoliv jiného chcete.